Zajímavou výstavu Fotoklubu Vsetín můžete právě v těchto dnech navštívit v galerii v Poschodí na Vsetínském Dolním náměstí. K vidění tu jsou práce členů klubu, který vznikl v srpnu minulého roku. Je to první výstava vlastně obnoveného Fotoklubu Vsetín. Je to první výstava, kde jsme dali šanci všem autorům, kdo měl zájem, kdo si řekl, tak měl tu možnost tady jako vystavit bez nějakého výběru, korigování a tak dále. Práce na výstavě hodnotili i členové Asociace profesionálních fotografů a tady už se díváte na jimi vybranou nejlepší fotografii výstavy. Oceněno bylo také 2. i 3. místo. 3 fotografie získaly čestná uznání. Takže tady uvidíte fotografie různorodé, poetické, přírodu, tady uvidíte všelijaký zátiší, pak tady máme taky členy, kteří fotí zvířata, takže ta výstava je opravdu různorodá. Fotoklub Vsetín má po necelém roce fungování velmi slušnou členskou základnu, která má momentálně 44 amatérských fotografů. Myslím si, že je to dobře, protože čím více zájemců, tím více možno vybírat těch, kteří opravdu budou produkovat potom nějakou kvalitu, která bude možná pro diváka zajímavá. Výstavu Fotoklubu Vsetín můžete v galerii v Poschodí na Dolním náměstí navštívit do poloviny letošních prázdnin.